rozdíl mezi starým a novým penzíkem. To je dnešní téma. Já jsem se rozhodla, že to natočím na video, protože často se mě klienti ptají právě na to, jaký je v tom rozdíl, jestli se jim vyplatí to starý penzíko, nebo jestli se jim vyplatí to nový penzíko. Takže já vám to zkusím stručně shrnout, pro koho co má význam. Když si zrekapitulujeme parametry. Starý penzíko šlo založit do konce roku 2012. Všechny penzíka, které jsou založeny po tomto roku, už jsou nový penzíka, takže se jich týkají ty nové podmínky, takzvané doplňkové penzijní spoření. Staré, transformované penzijní spoření má jednu zásadní velkou výhodu. A to, že můžete po 15 odspořených letech polovinu peněz vybrat. To znamená, že když už 15 let, takže 180 měsíců musím vkládat, vkládám do toho penzíka a nemůžu vynechat teda žádný měsíc, tak po těch 15 letech můžu polovinu těch vkladů nebo těch peněz, které tam jsou, vybrat. Ovšem, zdaním je 15% daní. A zdaním hlavně příspěvky zaměstnavatele a zdaním zhodnocení. Státní příspěvky a své příspěvky nezdaním. Takže to je jedna velká výhoda starého penzíka. Druhá ještě, která tam může být, tak je takzvaná garance nuly, to znamená, že zhodnocení, které tam je, tak nemůže nikdy jít do mínusu, vydělává maximálně nula. V průměru ty penzíka starý teďka vydělávají tak do 1-1,5%. Takže když vezmeme, že inflace byla 14%, tak sice v mínusu technicky nejsme, ale prakticky teda jsme pořádně v mínusu. Takže toť ty starý penzíka. U některých ještě může být to, že byly sjednaný do takzvaných 50 let, takže klient je může v 50 vybrat. U ostatních penziek už platí, že se dají vybrat v 60. To platí jak pro stará penzíka, tak pro nová penzíka. A teďka ta výhoda těch nových. To znamená, proč bych měla mít nové penzíko, proč bych si staré měla překlopit na to nové, anebo naopak, proč bych si měla založit právě to nové penzíko. Nové penzíko má všechny parametry stejné. To znamená, že je tam vklad, je tam státní příspěvek stejně veliký a může tam přispívat ten zaměstnavatel a je zase do 60 let. To znamená, že v 60 letech ho můžu nejdříve vybrat, pokud jsem ho měla aspoň 5 let. A to je parametr, který je stejný. Ale ty nové penzíka mají navíc to, že se dají využít na takzvaný předdůchod. Takže když by někdo chtěl jít předčasně do důchodu, tak právě může jít až o 5 let a může na to použít to svoje penzíko, je tam přesně stanovená částka, kolik musí mít jako naspořeno a pak může jít do toho důchodu o 2, 3, 4 až 5 let dřív s tím, že vlastně čerpá ty své příspěvky a nemusí jít jakoby do starobního důchodu, takže se mu nekrátí potom starobní důchod na celé období v důchodu. Takže to je jedna obrovská výhoda toho nového penzíka. Druhá obrovská výhoda je, že je tam zhodnocení, které je kopírované investičními strategiemi. Takže když já si tam nastavím nějakou vyváženou až dynamickou, tak se můžu pohybovat na zhodnocení až kolem 8%, což umí třeba penzijní společnost České spořitelny, která je na tom velmi dobře. A takže ji jako doporučuju klientům, ale musí mít tu smlouvu správně nastavenou. Takže pozor, prosím vás, ať je správně nastavená, aby to zhodnocení tam bylo. Takže to je výhoda toho nového penzíka. Nevýhodou je, že tam ta garance nuly není a nevýhodou je, že se nedá vybrat po těch 15 letech. Takže shrnu, penzíka obecně mají státní příspěvek, vlastní vklad, a může se vybrat v 60, to mají všechno stejné. A na 300 dostanu 90 korun od státu, na 500 130, do 1000 koruny tam pak dostávám 230 korun.
oba dva ty typy můžu dát do daní, pokud si tam dávám víc jak 1000 korun, já sama, nesčítají se ty příspěvky, takže pokud já si budu dávat třeba 1500, tak 500 si můžu dát do daní, je to až do výše 3000, takže 1000 je na státní příspěvek a 2000 jsou na daňový odpočet. Pozor, můžete mít sjednané pouze jedno jediné penzíko na rodné číslo, nejde jich mít víc. A určitě bych doporučovala tady tento produkt pro klienty 55+. Je to podle mě jeden z nejlepších typů spoření, které tam jsou. Jo? Takže staré, obrovská výhoda, výběr po 15 letech. Pokud to nechci využít, vyplatí se mi nové penzíko, kde mám předdůchod a mám tam to zhodnocení a ostatní podmínky mám stejný. Takže takhle rozdíl mezi starým a novým penzíkem. Pokud byste měli nějaký dotaz, klidně napište mi, zavolejte, neváhejte se zeptat, já vám ho zodpovím. Případně můžete hledat odpovědi v dalších videích. Tak zatím. Ahoj!